Zpřísňující se evropská legislativa zvyšuje tlak na snižování spotřeby energií v budovách i rodinných domech a dle těchto norem se mají po roce 2020 stavět v zemích Evropské unie pouze budovy s nulovou spotřebou energií. Na tento trend ve svém sortimentu zareagovala i společnost Bosch Thermotechnika. Od podzimu loňského roku nabízíme na českém trhu Bosch Tronic 3500, což je nový elektrický kotel pod značkou Bosch, který slouží pro vytápění rodinných domků a bytů. Kotel řady 3000, který slouží jako záložní zdroj pro tepelná čerpadla, pro případě pro kotle na pevná paliva. A máme i řadu 5000, což jsou kotle ve výkonech od 30 do 60 kW, kterými vytápíme velké objekty a tyto kotle můžeme řadit i do kaskád. Elektrokotle Bosch jsou vhodné jak pro nově stavěné moderní rodinné domy v nízkoenergetickém, případně i v pasivním standardu, tak je můžeme použít i pro starší domy, které jsou většinou renovované, jsou zateplené, mají vyměněná okna a je tam snížená energetická náročnost. Elektrokotle je nejvýhodnější nasazovat v nižších výkonech, kde se plně projeví jejich nízká pořizovací hodnota a dokážou v rámci vytápění objektu za velmi nízkých provozních nákladů tento objekt vytopit. Proč by případní zájemci o elektrokotel měli zvolit právě značku Bosch? Jedna věc jsou nízké pořizovací náklady tohoto vytápění. Další věc je, že není potřeba v žádném případě budovat další přípojku, například plynovou. I design těch kotlů plně odpovídá moderním trendům a jeho ovládání pomocí displeje je v souladu s nejmodernějšími trendy současné doby.